Uvidíme, jestli seš tý zbroje stále hoden. Jediné, na co ty se budeš dívat, je zem. Stále si hlupák. Vezmi si tu zbraň. Jsem zklamán, že někdo jako ty, kdo se mi nemůže ani postavit, stojí za takovým utrpením. Co ode mě chceš? Chtěl jsem tě zabít. Ale teď, když vidím tvoji ubohost, nezasloužíš si dobrou smrt v boji. Ne! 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 Ne víc! Pro Boha. Hej, kdo tam je? Ne, ticho, buď ticha, sakra! Hej, budeš ticha? Poplach, kde za ní utíká? Poplach! Teď nám neutíš, už to Pane, kapitán šel do hospody u krvavého zarku hledat šedivku. A vězeň se pokusil utéct, ale chytili jsme ho. Zatím jde všechno podle plánu. Z těch mladých kluků možná něco nakonec i bude. Dáte si ještě, pánové? Pomůžem vám, páni. Páni? Nepomůžeš nám. Máme dva uprchlíky. Jeden v zbroji, druhej v hnědej prošivanici. Zabili 7 nevinných mužů. Jsme ochotní zaplatit odměnu tomu, kdo ví, kde jsou. Nebo je viděl. Můžeme tak najít mladíka. Jsi šílený, šedivko. Zabijou nás. To mě nezajímá. Viděli jste je? Ptám se. Odpovězte mi.